Ahoj, tady je James, tak vítám po dlouhodobě u dalšího videa z Minecraft. A dneska to nebude z mého Minecraft Let's Play, ale to z jiného světa. Je to vlastně svět, který patří mě i já a mým bráchovi. A v tomhle světě stavíme jakoby své města, když to až takhle řeknu. A v tomto videu bych vám chtěl ukázat jak moje město, tak i jeho. A potom bych vám chtěl ukázat i moje takové tajemství, co dělám jakoby, za jeho zády, když to takhle až přeženu. Takže to je takový můj tajný projekt, který stavím a který budu. Takže to je takhle, já si myslím, že se do toho můžeme rovnou pustit, já jsem jenom takhle přepnu pohled. Tak je to super. Jinak to, trošku jsem si hrál s nastavením, takže už by to mělo jít trošku plynulej než minule, takže snad to půjde úplně v pohodě. Tak, já si myslím, že můžeme začít tady. Mám takovou jakoby elektrárnu, když to až takhle řeknu. Ta elektrárna generuje nějaký proud, ty nás jakoby o vodní elektrárnu, tady jsem poslal takový kolo, že takový kolo, který se točí a ono to generuje elektrárnu, protože je vodní elektrárna. A tady je vchod ještě musím trošku upravit, pač to není úplně ideální a není to úplně věruhodný. Tady je nějaký páčky, nějaký kontrol, nějaký ukazatele a tak dále. A tadyhle mám takový centrální vypínač města. To vám ukážu v noci, nebo asi já vám to můžu ukázat teď. Ano, tady jsem zkoušel různé komandy, příkazy a zkoušel jsem i command bloky. Už s tím já trochu umím, ale stále se ještě učím. Stále se ještě trochu učím, ale většinu příkazů už zvládám. Tak a tohle bylo time set night. Tak jo. Máme noc, vypínáme město. Hej. Tak, město je vypnutý. A to by mělo celé město, by teď mělo zhasnout, mělo by být zasnutý. Jo. Celé město je zhasnutý a vidíte, jakmile se mi bylo elektřinu nebo tak něco, tak se zvedla ta přepážka, jakože to znamená, že nevím, že voda neteče a tím pádem není elektřina na chvíle. Taková byla původní myšlenka, když jsem to stavil, když jsem si začínal, ta elektrárna to bylo to první, co jsem postavil. A teď už jste se to rozšířil, je tady i sluneční elektrárna. Pokud je noc, tak to žádnou elektřinu nebo redstone signál nevydává. Pokud je, tak to vydává a ono to asi nějak divně nefunguje, nevím, co tady řešit nebudu. Každopádně opět nahodíme město. Opět ho musíme nahodit. Tak jo, pojď. Sled dolů, tak. No tak, James, to je. Já mám strašně problém chodit mezi dveřmi, protože v úzkých prostorech mám problém se pohybovat. Tak, ano, tak, šup, tam vlez, tak nahoru vylez, vyletíme, nice. A mi se tam opět svítí. A mně se strašně líbí pozorovat zasínající město, nevím, proč mi se strašně se mi to líbí. Tak, odpojíme. A už to zasíná, všechno už to zasíná. I sleně se už zasíná. Pokud byste to nevěděli, tak vlastně tadyhle v silnici mám další resto lampy, protože když je tma, tak tady ty lampy nedokážou osvětlit i tu silnici, takže jsem zavedl ještě osvícení pod silnicí. Jo, je to pěkný, je to pěkný. Tak, opět to nahodíme a půjdeme dále, to mám, tady resto si vezmeme do ručky. Tak, a mě se už zase naskakuje. No jo, už to všechno pěkně svítí. Tak to tady je o té elektrárně, tady je samozřejmě nějaký, jakoby, kurňám, to je na silnici. No, prostě to, parkoviště to tady je, jo, to je to správné slovo. Samozřejmě to ještě není úplně hotový, chybí mi tady auta a, nebo takhle auta, řekl jsem si, že udělám dopravu pomocí minecartu, takže tady všude povedou kole, každá povede někam. Je to uchvatný projekt, ale ještě jsem nějak nevím, jestli to přesně, jak to bude fungovat, takže to mě ještě čeká. Tak, dá se podívat na moje asi jedno z nejlepších nádraží, který jsem kdy postavil. Tady máme cestu k nádraží, který mimochodem vede k mému bráchovi a k mému bráchovi do skladiště. Takže asi máme dvě dráhy, jednu pro osobní přepravu a druhou pro náklady, že se budeme posílat to materiál a takhle. Tady každopádně tady máme nějaký technický vles. Tak zde zaplat 4 koruny zlatý nugget peníze. Já jsem tady připravil, tady penízky, tak. 1, 2, 3, 4. Zavřem. Tak a tady měla vypadnout jízdenka, by měla vypadnout, pokud to ještě funguje. Jo, funguje to, nice.
Jízdenka, krásný. Teď vám ukážu, jak to vlastně, nevím, jestli vám to úplně vysvětlím. Aspoň vám to ukážu. Ano, tahle ta šílenost, to tomuhle říkám, nebo to je takový to srdce toho jízdenkového automatu. Samozřejmě to funguje na principu filtru, takže pokud tam přijedou čtyři ty nugetky, tak vlastně ono, tak ono tady se to nějak přepne, resonant box se posune, tím pádem nugety budou moc proběhnout dolů a vlastně se to vynuluje. No a, pozor, a potom je tady taková připínačka, myslím. Nebo to je, nevím, prostě to nějak funguje. No a toto zbyde se potom ukládá semhle. A pokud tam přijde materiál nějaký, který tam třeba nepatří, to jsem zrovna testoval, tak, pardon. V pořádku, tak. Kruci, halo. Pokud tam přijde matroš, který tam nepatří, tak se to sekne. Prostě se to sekne a dál už to neprojede, takže to je taková výhoda. Ale pokud by se tam těch věcí do hodně, tak by se to mohlo ucpat a nemuselo by to fungovat, takže je třeba to čistit. Ale myslím si, že jelikož to není veřejný server, tak to není až takový problém. Tak, pozdě, hajzle, hajzle den. Tak, mám jízdenku, všechno super a jak to dělám mému kovadlinu. Tady máme jízdenku krásnou, tak jdeme. Ano, tohoto nádraží se stalo poměrně dlouho, tady mám jednu trať nákladní, myslím, že to je ta pravá, to je ta pravé nákladní. A tady mi chybí dát ještě nějaký hopry pro na výklad materiálu, to ještě musím udělat. To mi ještě čeká, ale tady ta dráha, ta je pravé nákladní a tady ta je pro osm dopravu. S tím, že pokud bych, já jsem to plánoval tím, že byl bych někdy, kdybych musel vystupovat z vozíku, zase ho přendávat, zničit, zase přendávat. Takže jsem si tady chytře postavil výhybky. Takže s motorem tady ta je nastavena na to, aby jsme jeli takhle krásně rovně. Problém ovšem bude při cestě zpátky, to by mohl být celkem problém, kdybych jel prostřední a tak tadyhle by mi to zatočilo. Takže tady to radši přepnem. Takhle, tak, přepnutá. Jo, a tady už žádnou další nemám, OK. Takže si vezmeme vozík, ještě ty koleje nemám napájený, tak je musím opravit v budoucnu, tak. Leum, Minecart, prd se semle a jedem. Ježiši, brácha se teleportuje, parchant jedem. Jo, tak a jedem, a krásně jedem. Mimochodem tu drahu, to je to jakoby koleje postavil můj brácha. Takže jako to smekám, protože já jsem na takovýhle dlouhý stavby trošičku... Ale nemám na to nervy, takhle to asi řeknu, takhle to řeknu asi upřímně. Mimochodem krásný tunel, pěkný tunel, pěkná práce. No jo, a tam už ho vidíme. Takže to byla trať, kterou postavil můj brácha, opravdu je pěkná, je dobrý dojem, akorát to trošku špatně napojil. Protože, jak už jste si všimli, tak já tady půjdu ještě třetí trať, někam asi na nějakou farmu postavím. Jenomže to umístil trošku debilně, protože teď to... Já to mám farmu postavit tam jde vpravo. Takže já to musím snížit, jít takhle až pod 100. A potom to zatočit. Takže tohle se mu trošku nepovedlo, to mě trošku vadí. Ale hele, to se dá dělat, no. Takže tohle je takový pěkný nádražíčko, takový jednoduchý design. Strašně moc se mi líbí ta moje střecha. To fakt jako, to je to nádraží si myslím, že se mi opravdu povedlo. Takže to bylo tohleto, no tak spadni, pěkně pěšky. Ten déšť se mi moc nelíbí, ten déšť se mi moc nelíbí. Vedro, clear. Tak, hotovo, a máme krásný východ sluncem, to se mi líbí. A to je ta moutnost, to měla být továrna, ale nakonec se z toho vyklubilo něco co si jiného. Je to vlastně takový důl smíchaný, jakoby i takhle. Vy to vytěžíte a zároveň se vám to tam i zpracuje. Koukám, že tady to mám nějaký divný, tady měla být asi hlína. Nebo přijde zdová cesta. Tak musím upravit. V principě jednoduchý, tady mám vývod na dvě koleje. Já vám popíšu celý ten proces, jo. Když tady to pominu, tak do pytla, to ještě všechno zničím. To kouřu takhle ve vzduchu, je lepší. Takže tadyhle mám takovou těžičku, takový vrták, který zajíždí dolů a nahoru a vlastně přes nějaký tubky se to vysává. Já vám to můžu ukázat. Tadyhle. Tady mám takový dvě vrtačky, nebo ne vrtačky, vrtáky. A nějak se to prostě dostává jakoby z toho sem ven a nějak se to zpracuje.
Tady je takový centrální vypínač, pokud to zapnu, tak to začne dělat zvuky. Bohužel v té verzi mi zvuky nějak blbnou, prostě mi zvuky nefungují. Každopádně uvnitř je opakovačka, a jsou tam, je tam hromada pistonů, takže to dělá takový zvuky pistonů. Předpokládám, že asi všichni víte, jak zní piston. Tady mám takovýhle, jak bych to řekl, redstone výtah, myslím si, že ten je jenom pro efekt, nebo není. Jo, ten je jenom pro efekt, prostě jen tak. Tak, aby to popsal, prostě tady to nějak vyjede z té vrtačky, blablabla, prostě přes ty trubky. Tady se to transformuje jakoby z něčeho, nějakého toho signálu, do orečka. A to potom jde do pece a se vypálit. Ano, tady mám svůj mega pec, akorát mi u ní tak trochu chybí. Chybí mi u ní střecha, trošičku, to především. Tak, to bych ale zdovolně opravil, protože to se mi tady fakt nelíbí a takhle to hrozně nechávat nechci, takže to je stone brick. A tady v designu, tady je to. Tak. No a to se potom dostane sem do hopru a do vozíku a ten vozík by měl mít cestu právě přímo do mého skladiště, který je hned vedle. Přímo tady, to zajede jakoby semhle na tu vedlejší kolej. Já se tady pěkně přeložím a tady už se tady jenom uložím. Tak, jak vlastně funguje to je to skladiště? Ono to je trošičku nekomplikovanější. Je to řešení přes dráhy a přes výhybky. Mám tady celkem 4 části, jak můžete vidět, já vám to ukážu spíš takhle ze zhora. Tady je ta žlutá, tady je ta. To je vlastně pro industriální věci, tady je ta červená, nevím, tady je ta zelená je pro přírodní věci a ta vlastně tvoří největší část. Takže dejme tomu, budu chtít uskladnit, dejme tomu, železo. Takže vezmeme si nějaký železo, dejme tomu, že už máme nějaký železo. Tak, otevřeme. Máme tam 30 železa, tak. A tady vlastně, teď budeme se přemýšlet, kudy to vlastně pojede. Takže, já budu potřebovat, aby to teď dělo doprava. Takže takhle to přepnu, takhle přepnu výhybku. Ne, houby doprava, tady, pardon lidi, já nemám strany. Prostě, aby to jelo doleva, tak, teď to jde doleva. Teď potřebuju co, aby to jelo rovně. A tady to zatočilo. Tak, tím máme jakoby vyřešený takový okruh. Jo, tady máme vyřešený okruh. Tak, a teď to bude jak? Teď vlastně teď to bude jezdit, budeme to jezdit dokola. A v případě, kdy já to budu chtít, aby to se to vrátilo, tak jenom zmačím tuhle páčku, jasně. Takže to máme nastavený a můžeme to rovnou vypustit. Tady mi chybí čudlo. Tady mi chybí čudlík, moment, čudlo, opravíme hnedka. Nahoru, ale já chci nahoru čudu. Tak, ještě ho zmáčknout. No nic, prostě jeď, prostě vozík jede. Šup, jeď. Kruci, to napání musím vyřešit ještě. Jo, ale to máme tadyhle, páčka. Tak a už to jede. A teď by to mělo jezdit dokola, víte? Už to jede dokola a všechno se to uskladňuje tady do těch truhel. Bohužel to je neefektivní v tom, že vlastně v každý truhle tady bude jakoby jeden slot na železo. Takže vlastně pokud bych tam chtěl něco jiného, pokud bych tam měl víc materiálu než, nevím tomu, když tam je 36 slotů, dejme tomu. A v každém slotu bude něco jiného. A tady bych tam chtěl přidat něco nového, tak to nepůjde. Tak já tam musím vlíst a manuálně všechno vyndat a se to přeorganizovat, což je pracní, ale já to mám takový spíš jako pro efekt než jako pro funkčnost a trošku jsem se zrovna nudil, měl jsem dlouhou chvíli, tak jsem prostě tady to vymýšlel. Tak já jsem si myslel, že by to mohlo být prázdný, přece jenom jako je tady spoustu hopů, spoustu truhel, takže já jsem si myslel, že by to mohlo být hotový. Takže tohle to přehodíme. Teď by nám to měl věc zpátky nahoru. A nevyjel, protože já tady nemám přirozenou výhybku. Vyleď ale. Jo, počkej, já jsem tady. Takže tady to musím přepojit zpátky. Takhle. Kde pak mám vozík? Já si myslím, že můj vozík. Halo, vozíku, kde jezdíš? Hajzle, parchante. Ne, to vozík je tady. No, takže teď jsem ho zničil, teď už jsem definitivně zničil. Každopádně.
Co je hlavní, tak je, že to skladujeme. Když tenčíme sklo, podíváme se, tak tady máme celkem 3 irony. Takže vlastně v každý truhle jsou 3 nebo 4 irony. Každopádně se to krásně rozložilo do všech truhel. Takže tady teď tam máme uskutečněné slot na železo. No a teď si dáme trošku odpočinek, půjdeme do rezidenční zóny, kterou tu mám a kterou plánuji ještě zvětšovat, ale vzhledem k tomu, že jsem tady dělal tady ty šílenosti, tak to musí jít trochu stranou. To je takový jednoduchý domeček, takový jednoduchý, prostý, jakože mi tady chybí postel nějaká. Já jsem třeba tuhle, klasiku. Takový jednoduchý, malý domeček s knihovničkou, prostě takový základní věci. Ten člověk, co tady bydlí, má k dispozici celkem slušnou zahrádku. A bydlí přímo pod, jak se tomu říká, stožárnem. No, se předu, nevím, prostě pod tajetím, vedením, pod vedením, tak. A tady vpravo máme jako takový pozemek pro ty, co tady stanujou, takový jednoduchý, prostý. Mají tady i vlastní záchod, jak si můžete všimnout. Pěkný záchodek. No a tady vpravo mám takový svůj prozatímní barak, ten je zatím můj, ale plánuji si postavit nějakou vilu. Konomže mi všude zmizely, vrátka mi všude zmizely. Samozřejmě to ještě není zařízený, tady je v té části panuje jako kuchyňku, tady je možná nějakou televizi, malinkou nějakou pohovku, a tady mám takovou kotelnu, která, ale já si jakoby, mám tady napojený na ten, na tu elektřinu, ty je napojený, a tady se to nějak konvertuje prostě, no. Tady jsem vymýšlel nějaký pojistky, nevím, nějak jsem to nevymyslel dobře. Když to aktivuju, tak vlastně nepůjde nic, nepůjde elektřina, víte, že to začne zaslo. Já víte to, takže tohle to zasnu. A právě že v noci, tadyhle, pokud bude noc, tak se tady ty světla všechny rozsvítí. Paráda. A za chviličku by se to mělo všechno rozsvítit, za chviličku. Já kouknu na pojistky, nebo jakoby pojistky, oni to nejsou úplně pojistky, pojistky přece fungují trošičku jinak, jo, ale. Co královo, co šumíš? No tání, to si myslím, si myslím. Každou chvíli byste mělo rozsvítit, každou chvíli. Samozřejmě ty světla mám všude do kolečka, dokola, aby mi to krásně osvítilo, zahradu. Tak doufám, že to funguje. Hele, už to rozsvítilo. No jo, hele, no jo. Už se to krásně rozsvítilo, už se to krásně rozsvítilo. A pokud bych teď aktivoval tu páčku, tak to všechno zasne. Víte, už to pohaslo, i ve městě to zaslo. Taková kravinka, kdybych to takhle nazval. Tak, zase nám prší, ach jo, ach jo. Zjistil jsem, že pokud to použijete ten příkaz, tak vám bude pršet daleko častěji, než kdybyste to nějak přežili. Jasně, clear, ale clear. Clear, and nice. Better clean, hello. Tak, už jsem se rozsvítil obloha. Tak, lidi, město jsme si prošli. Jo, pozor, ještě to Steve-novo. Dobrá, ale ještě než se podíváme na barák mého bráchy, tak vám ukážu jeden můj takový tajný projekt, o kterém teda vůbec neví. Takže mu to nikdo neříkejte, ani nepište. Tak, tadyhle. Mám to přes command bloky, je to taková. Že jsem se spadl do záchoda, fuj. Fuj, fuj, fuj. Tady to mě teleportuje do mý teleportační místnosti, odkud se můžu teleportovat téměř kamkoliv, na moje důležitý místa. A zároveň ono, tak, to jsme spotli. Jak vidíte, dáme to neviditelnost, to je dobře, protože jsem celkem, jak bych to řekl, nejsem hluboko, jsem poměrně blízko u povrchu, tak kdyby náhodou, aby mě nikdo neviděl můj nick, tak mám neviditelnost. Mám tady 3 základní teleporty, už pracuji i na čtvrtým. Tady ten je k mému bráchovi, tady ten myslím, že, počkej, tenhle byl bráchovi. Tenhle nevím přímě kam je, ten myslím, že buď na povrch nebo někam. To mě portne do mého baráku, tohle to je k mému bráchovi, tohle to bude teleport do arény, kterou stavím. Takže se dneska vám bude, že v tomhle videu bude takový timelapse stavby. Žlutý si ukážeme a to je ten červený, ten je k teleportu k mé hvězdné bráně. Ano, vy co jste starší a sledujete starý seriály,
Tak Vězná brána je opravdu starý, ale opravdu úžasný seriál, sám ho sleduju, už jsem viděl celkem mnohokrát, myslím, že pětkrát nebo šestkrát jsem viděl všech 10 sérií, a pořád to sleduju, protože to je opravdu úžasný seriál, takže se nemůžete určitě podívat. Jdeme na to. Teleport a jsem tady, jo, mimochodem tady jsem si trošku hrál, tohle tady nemá být, to jsem si trošku hrál a trošku jsem pranknul svýho bráchu, trošičku. Takže tohle zbouráme, ať nám tady nepřekáží. Samozřejmě podlahu ještě musím upravit, musím tady udělat doslova tady musím posadit horu, musím tady posadit horu, abych to všechno schoval. A to je ono lidi, to je ona. Hvězdná brána, samozřejmě v tom seriálu je kulata, ale jsme v Minecraftu, takže to je kostičkovaný. Tak, a jinak, vy co jste to dokoukali až sem, tak vám můžu říct, stavím svoji mapu, už je téměř hotová, chybí mi poslední část postavit a příběh, a právě že v té mapě bude taková to podobná hvězdná brána, bude podobná, ale bude trošku lepší. Takže vy, co jste to dokoukali až sem, tak máte takový malý bonus. Tak jo. Jak vlastně, pokud nevíte, pokud neznáte ten seriál, tak vám to vysvětlím. Hvězdná brána je zařízení, který umožňuje cestování mezi různými světy, kde je hvězdná brána. Pomocí zadávání 7 symbolů. 6 symbolů je tý, myslím, že tý planety a 7 je výchozí bod. Takže při zadání prvního symbolu by se měla začít točit takový kotouč. U nás to jsou takový obdélník. Spusťte zadávání. Aby bylo od první chvíle jasné, majore. Nejste tu, že bych si vás vybral. Jsem si jistý, že si mě oblíbíte, až mě blíž poznáte. Pokud si budete pamatovat, kdo tu rozkazuje. To bude doktorka Vírová, že? Symbol 4 zadán. Pěkný. Symbol 6 zadán. A je to... Asi bych se měla uklidnit. Strašně mě to vzrušuje. Symbol 7 zadán. Já takhle nebyl za celý svůj život. Symbol 8 zadán. Vyšlete Malta. První symbol rozsvítí se první a už se to točí. Jo, tohle je dělen přes pistole samozřejmě, takže oh fuck. Oh yeah. Akruci. Trošku se nám tohle buguje, trošičku hodně. Druhý symbol zadám a pěkně, ty kráso, tak moment lidi, tak moment. Dobrá lidi, už jsem se tady, koukám, že už tam to nebuguje, ale načti se, hele, už se načti, prosím, už se načti. Dobrá, takže se to už se nám nebuguje a my jdeme pokračovat za zadávání. Tak, třetí adresa, nebo teda třetí adresa, třetí symbol. Čtvrtý symbol. Nebo, jo, tohle čtvrtý symbol. Tak, pátý symbol zadán. Šestý symbol zadán. A jdem, sedmý symbol start. A už to jede, a už to funguje. Vězná brána byla spuštěna. Bohužel teda ještě bojuju s vypnutím, protože tady vypnuté ty pistony se mi ještě nějak nepodařilo, takže tam musím vždycky zničit redstone. A ničení toho portálu je taky trošku problém, takže... Samozřejmě na druhé straně ještě veřejný portál posledně nemám, tam by byl normální obyčejný portál. Takže to je k mému projektu Hvězdná brána. Tak, moment, já vám tady ukážu ještě, jak to vypadá takhle vevnitř. Jo, samozřejmě tady je trošku mazmatek, tady to musím kopnout. Tak, a tady ty impulzy, co tam byly, by se měly zrušit, tady se tam jeden redstone. Zase to zapojím, aby to fungovalo.
A takhle vlastně to vypadá ze zadní strany. Ano, nebude se, je to velice jednoduchý, je to vlastně jenom věc časování, jo, prostě jenom na repeatery a je to jenom o repeatech a o prostoru. Není to nic složitýho, ale je to dost zdlouhavý proces to stavět. Takže tady mi chybí ještě vypnutí. A pokud by se mi tady fungovalo, když by tady šli přidat jakoby ještě zvukový efekty, vlastní zvukový efekty, tak to už by bylo tuplem superový, to už by bylo opravdu hodně super. Tak, povypínáme tadyhle symboly. Tak. Halo, no tak, ale. Tak, takhle. A poslední symbol vypnu. Tak, nádhera. S tím, že tady pokud to test to vlastně aktivuje, moment, to je to, že můžeme vypnout. To vlastně rozsvítí tam zadní symbol a zároveň to vystřelí tadyhle ze zadu, to vystřelí fireball. To je ze zadu. A tím se to vlastně aktivuje. Párkrát se mi stalo, že jsem to měl moc blízko, ale to mi to úplně kam doháje, takže ta brána se mi nezapnula. Takže tak, no. Jak tady vám ukážu i, kde ta brána leží, takže už to vlastně víte. Save ke stažení nebude, protože to je náš jakoby soukromý svět, který nechci nikam dávat. Takže to je takto. A moment. My jsme ještě vlastně chtěli zkusit. Kam. S tím, že tady pokud to test to vlastně aktivuje, moment, to je to, že můžeme vypnout. To vlastně rozsvítí tam zadní symbol a zároveň to vystřelí tadyhle ze zadu, to vystřelí fireball. To je ze zadu. A tím se to vlastně aktivuje. Párkrát se mi stalo, že jsem to měl moc blízko, ale to mi to úplně kam doháje, takže ta brána se mi nezapnula. Takže tak, no. Jak tady vám ukážu i, kde ta brána leží, takže už to vlastně víte. Save ke stažení nebude, protože to je náš jakoby soukromý svět, který nechci nikam dávat. Takže to je takhle. A moment. My jsme ještě vlastně chtěli zkusit. My jsme ještě chtěli zkusit, kam vede ten žlutej port celé lidi. To by mě taky celkem zajímalo. Tak, zhruba na naší místnosti. Tak. Tak, sami kam se portne, to by mě opravdu celkem zajímalo. Oha, ok lidi, takže jsme se právě portli k mýmu bráchovi, ok, takže to je port do jeho vily. Takže jsem se to nedozvěděl, protože tohle by jsem asi, je, čo brácha, nazdar. On si staví takovou svoji vilu ve vzduchu, já nevím, jestli to je úplně nejhezčí, já osobně jsem zastánce stavění na zemi, aby to vypadalo co nejhezčejc, ale pokud se mu to líbí takhle, spoda, tak proč ne. Tady jsem mu včera večer ladil teleporty. To bylo taky straně. Tak, ale bohužel to teleporty je jen jeho, já jsem tam nastavil jenom jeho, takže vlastně on to šlápne, on se objeví dole. A potom jenom zmáčne ty pressure platey a je to, ježiši. Sorry brácha, sorry, sráč. Tak, teď si půjdeme na jeho městečko a potom si dáme možná tajemné stavby tam, ty arény. Kurně, ale nějak si mi, ježiš, bracha, sorry. Co to bylo za bug? Ježiš, sorry. Trošku jsem to tady rozkupal trošku, promiň, sorry bráško. Tak, tady má se mě své nádraží, proč jsem mu to úplně na to svém principu, protože jsem mu to se mnou opět stavil já. Můj brácha to už není takovej, já bych to řekl, redstone odborník. Jo, takže tady vidíte 4 zlaté nugety, já to mám nastavený přesně na 4 peníze, takže pokud tam dáte nugety, tak to nepůjde. Takže toto je jeho nádraží, ještě se můžeme podívat, jak to vlastně vypadá tamhle, jakoby takhle zvenku. Tady má dvě drahy, nemá tady žádný výhybky, prostě jednoduchá stavba. Tak, když se podíváme ven, samozřejmě to má opět dělaný na jakoby elektřinu, když to takhle přeženu až. Leon tady má svůj, jak bych to řekl, úhelnou elektrárnu, když se vevnitř samozřejmě jsou nějaký generátory, tady vidíme nějaký čadící komín velký. No tady má nějaký zázemí, tady vidíte krásný kotlek, jak mu to tady topí. Pěkný to je, akorát to není moc reálný, protože kdyby se to mělo stavit podle reality, tak se to zblázní. Jo, takže to je takhle, má to tady obehnaný plotem, zajímavý nápad, a tady už má vlastně silnici, kde mu vede elektřina,
a při něm tady osvěcuje. Problém je, jestli mám u sebe, akorát, že u mě to je víc krytý. A to jsou jeho doly, upřímně nevím, jak mu to úplně funguje, nevím. Do toho se pouštět moc nebudu. Jeho sklad, opět ten samý princip jako u mě, akorát, že on to má, on mu to jezdí, že máte výjebky. Máte výjebky, akorát, že on to má tak obehnaný, aby mu tam jdo nemohl jen tak vlézt, jasný, chytrý. Takže opět to má ten samý princip a tady mám opět vývoj do svého skladu. Takže myslím, že já to musím vést vlastně od nádra, že to musím vést ještě do měního skladu, takže to mám trošku komplikovanější. No a tohle bylo z těch našich dvou měst, všechno je a doufám, že se vám líbily. Co se mě napište dolů do komentářů, který město se vám líbilo víc. Aha, on tady má taky solární panely. Aha. No i každopádně tohle to byly naše města, já doufám, že se vám líbily. Do komentářů můžete napsat, který město se vám líbilo víc, budu rád za vaše názory. A pokud byste chtěli, tak až to je poslední zase něco víc, tak vám to můžu ukázat a mohli bychom si dát takovou příjemnou, ne sérii, jako spíš miniserii, takovou pohodovou, uklidňující sérii, prostě pohoda, klídek, tady mám vlastně svoje. No jestli já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak určitě můžete dát like, čiž mi uděláte velkou radost. A prostě se skvělí, no, se skvělí. A pokud se dokouknete to video až do konce, tak můžete napsat do komentářů slovo třeba, já nevím, lidem město. Tak, moment, tady front, nice. Jo, jasně, jasně, tak moment, takže mlíčko si dáme, vypítám mlíko. Tak, už jsem se tady. Takže lidi, pokud se toho video dokoukli až sem, tak napište do komentářů slovo město a já poznám, že jste to dokoukli až sem. Co znamená, že jste opravdu skvělý a já vám za to strašně moc děkuju. Každopádně, teď máte u vás čeká stream. Teda stream, ježiši, já vlastně blbec. Čeká vás timelapse a potom vlastně skončíme toto video. Takže já se s vámi loučím, užijte si timelapse a ahoj!